Vendula Žovincová před malou chvíli zvládla čtvrtfinále tady na ITF turnaji v Říčanech, když po 2,5 hodinách porazila ve 3 setech českou krajanku Pernille Mendézovou v poměru 5-7, 6-2, 6-3. Tak Vendy, gratuluju, a jak jste ten zápas viděla? Tak já si myslím, že zápas byl z obou stran super, že jsme hráli pěkný tenis, samozřejmě občas tam ta chyba nějaká přišla, ale mně se ten zápas líbil a jsem ráda, že jsem ho zvládla. První set ten vám nevyšel, tam jste v závěru ho ztratila, tak jak jste tam ten moment viděla? No, já jsem měla 5-4-40-15, bylo to hodně vyrovnaný a za stavu 5-4-40-15 Pernille jednu výměnu zahrála skvěle a ona mě celý zápas celkem tlačila z backendu, měla neskutečný backend po lajně a já jsem se trošku zalekla za stavu 40-30 si s ní ten backend podržet a vypálila jsem to do lajny, takže to byla moje blbost a pak zahrála dobře, tak ona je kvalitní hráčka, jako s ní, když nevyužijete šanci, tak je to hodně těžký. Co druhý set, ten jste už vyhrála 6-2, tak co se tam změnilo? Možná jsem se opět dostala do toho tlaku svého, že tu koncovku prvního setu jsem možná trošku zpomalila, tak jsem začala hrát rychleji, co pár míčků se mi tam povedlo a náskok 3-0, to se mi hrálo krásně. A třetí set, tam jste opět rozhodovala až v závěru, tak co tam bylo klíčové? Já si myslím, že klíčový tam bylo, že jsem dokázala s Pernillou za toho stavu 4-3 vydržet v těch výměnách, že ona opravdu tlačila výborně a mně se tam prostě zadařilo zahrát dílku, takže to bylo důležité a pak přišla chybka, což od ní chyba, což jako moc předtím nepřicházela, takže asi nevím, co bylo klíčový. Včera jste říkala, že když budete hrát dobře, tak to půjde, tak jak jste spokojená se svojí hrou? Jo, jsem spokojená, hrála jsem dobře, no. Ten začátek, ten první set, možná jsem trošku byla tam víc nervózní, než jsem jako měla být, nebo to, já jsem spokojená se svojí hrou dneska. Ještě co se včera bavili, nakousli i o té taktice, tak jak moc byla účinná? No, taktiku jsem tak nějak si probírala, připravovala během zápasu, tak asi účinná byla, když jsem vyhrála, ale musela jsem hrát svůj tenis, musela jsem hrát dobře, abych Pernillu porazila.